Zápasnické kladivo. Útok na nohy, obě nohy přes penetration step. Jako obranu využijeme sprawl, soupeř nám i přesto zachytí nohy. Převalíme se přes soupeře. Jedna ruka jde přes záda mezi nohy, druhá ruka jde pod břicho. Ruce pevně spojíme u stehna. V momentě, jak proti nám soupeř zatlačí, přehazujeme soupeře přes sebe. Verze pod břichem a za holeň. Soupeř jde schození přes obě nohy, double leg takedown. Soupeř nám zabere nohy. Převalíme se přes soupeře. Chytíme jednou rukou soupeře kolem pasu. Druhou rukou chytáme soupeře za holeň. Převalíme soupeře přes sebe. Propínáme v průběhu nohy, sprawl. Držíme stále pás soupeře. Jsem rád, že sledujete mé videa. Pokud by vás něco zajímalo, neváhejte napsat. Je zde spousta videí, které si můžete pustit. Můžete navštívit můj web askmma.com, kde najdete spoustu edukačního materiálu. Navštivte náš klub a pojďte s námi trénovat. Budeme se těšit. Vidíme se u dalšího videa.